Tak já vás všechny zdravím, vítejte v dnešním videu. A dneska to je úplně random, má to vlastně jenom jedno téma, a to je moje práce. Já to řeknu teda tak nějak od začátku, aby to bylo ucelené, aby to mělo hlavu a patu to video. Long story long. Já studuju na vaše E, kde tak nějak jako se od vás očekává, že budete mít nějakou praxi, nebo budete si dělat při tom praxi. Naštěstí, jak jsme prostě ekonomická škola, tak nepotřebujeme jako žádný jako fakt, že by po nás škola chtěla, aby jsme měli praxi, ale zároveň tím, jak je ta škola koncipovaná, tím, že tam je vlastně docela dost volného času, tak se tak nějak očekává, že při studiu budete mít nějakou práci. A já jsem ji neměla jako poměrně dost dlouhou dobu. Prvák nic, to jsem prostě se tak jako nechábala jsem, že někdo prostě může pracovat v té době, protože já jsem měla plný brejle jenom v škole. Potom druhák, první semestr pořád rozkoukávací a pak jsem jako začala možná přemýšlet, možná ne, možná si to teď vymýšlím. Potom prostě přišel covid, takže zase jako práce. Covid vlastně potom pořád neustupoval. Takže já jsem neměla jako úplně důvod se nějakou práci hledat, protože moje město je díra. Takže to jsem teda práci neměla a potom až když jsem se nastěhovala do Prahy v březnu minulého roku, což vlastně bylo, to jsem se tak nějak jako vydupala, nebo respektive já jsem toužila tady po tom mým životě, který mám tady v Praze, že tady mám kamarády, mám tady kluka teďkom už i a celkově jako doma jste doma, doma jste dítě. Myslím si, že i až mi bude 40 a přejedu prostě jako za mamkou domů, tak to zase bude prostě jako, že ona je mamka a já jsem její dítě. Takže jsme po několika dlouhých debatách jsme se obě, jako já a mamka, usnesli, že to teda zkusíme. Takže to byla jako úplná sranda jo, tohle, protože já jsem se nastěhovala. Měla jsem tady domluvený bydlení, který nakonec neklaplo, tak jsem bydlela měsíc u kamarádky. Já jsem měla na měsíc domluvený bydlení s tím, že jsem si sem všechno nastěhovala a nevěděla jsem, co bude pak. Teď, když se na to koukám s odstupem, já o tom budu mluvit ve videu o Law of Attraction, protože tohle bylo fakt jako šílený. A vzhledem k tomu, že tady ten nájem, jako bydlíme na Letný, takže to tady není úplně nejlevnější, tak nějak jako mamka mi platila kolej a tak, to bylo jako v pohodě, ale jako jestli chceš bydlet na bytě, tak to jako keše. Takže jsem byla tak nějak nucená, zároveň jsem chtěla mít nějakou práci už, ale na druhou stranu jsem jako vyloženě musela, protože rodiče by mi nezaplatili prostě byt, jako pokoj prostě v bytě. Takže jsem rozhodila sítě a našla jsem si práci asistentky. Asi tak nějak víte, co si představit pod pojmem asistentka, znamená to, že vyřizujete maily, že spravujete agendu, že někam jako co je potřeba někam doručit, někam doběhnout, někam zavolat. Samozřejmě Monica, která takovou práci v životě nedělala a nesnáší volání, tak si řekla, jo, to bude to pravý. Takže jsem teda na to zareagovala. Vlastně to bylo taky, jako, to je taky trošku law of attraction, protože to mělo snad jako 3 kola, jako pohovorový, přitom to bylo jenom na part-time asistentku. Ale to přijímací řízení jako takový trvalo asi 2 měsíce. A já jsem vlastně ani žádnou jinou práci si pak už nehledala, já jsem si prostě řekla, že tohle vyjde a ono to vyšlo. Takže jsem tam nastoupila, ze začátku jsem teda z toho byla trošku jako uf, ale říkala jsem si, že to prostě musím zvládnout, že si mě vybrala, ta moje nadřízená na tuhle práci, tak to přece tak má být, dopadne to dobře. Bylo to teda náročné, protože jsem se musela seznámit s tím pracovním prostředím, jako s jejich firemním prostředím, jejich specifickým. Pak jsem se teda nějak zajela a dejme tomu, že nějaký období od září po zimu tohoto roku jsem byla s tou prací naprosto spokojená. Sice někdy jsem měla pocit, že jí jako docela dost, ale pořád jsem jako mi to tak nějak jako vycházelo všechno v pohodě. No a pak jsem od vlastně začátkem tohohle roku jsem si začala uvědomovat, že já tu práci vlastně nějak nemůžu dělat. Na jednu stranu to bylo tím, že jsem začala řešit bakalářku a už to nebylo jenom jako veškerý volný čas můžu narvat do té práce, protože najednou tam byla jako ten vykřičník mi tam blikal, jako hele, prodlužuješ kvůli bakalářce, tak jako už jí sakra dodělej. A pak jsem na to začaly nabalovat věci, že jsem si uvědomila, že vlastně já nejsem typ asistentky. Ta moje práce spočívala v tom, že vám jako lidi volají a
kdo mě zná osobně, tak ví, že já fakt jako jsem schopná někomu prostě nezvednout telefon, protože se mi nechce. Prostě každý můj kamarád, už jsem každému, koho znám, tak už jsem to podle mě aspoň jednou udělala, že mi volal a já jsem na to koukala, na ten telefon, a nebyla jsem schopná to zvednout, protože jsem prostě neměla vůbec chuť mluvit s lidma. A takhle jako když jste asistentka, tak vám prostě volají lidi, že něco potřebujou a vaše práce je tak nějak jako to vzít. A nebo minimálně, když to nezvednete, tak pak jako když jdete kolem, tak jako hala, někdo mi volal, tak mi zavolal zpátky. Takže začátkem jara jsem si uvědomovala, že to takhle asi dál nepůjde. A nebylo to jenom tohle, já tady nechci hlavně na tu práci svoji. Za prvý jsem neřekla nikdy, kde pracuji, to je jako samozřejmost. A za druhý tady nechci říkat další detaily, protože nechci v žádném případě špinit tu firmu. Neříkám, že jsou věci, kterými bych je pošpinila, ale nechci tady říkat jako detaily toho. Takže prostě tam bylo spoustu věcí, kvůli kterým já jsem si uvědomila, že já na to místo nepatřím. Nejsem úplně tak organizovaný člověk, jak jsem si myslela, jak jsem doufala, že mi došlo, že já veškerý ten volný čas dávám do práce, která vlastně jako bylo fajn získat ty zkušenosti, bylo to fakt skvělý, já jsem za tu práci hrozně vděčná. A to jako samozřejmě nejen finančně, ale že mě fakt posunula jako člověka. Že teďkom už ty hovory dávám mnohem líp, než jsem dávala předtím. Ale přesto jsem cítila, že to není ono. Takhle se to tahlo až do začátku dubna, kdy já už jsem byla tak nějak přesvědčená, že tu práci opustím. A včera jsem to vlastně byla říct i mojí nadřízený. A já jsem detaily ohledně toho říkala v podcastu, takže nevím, jestli se tady mám úplně opakovat. Úplně v rychlosti, já jsem se strašně bála toho rozhovoru, protože je to malý tým a bála jsem se toho, že si budou myslet, že jsem je prostě schodila z mostu tímhle s tím, že jako opustí je člověk, který měl na starosti tu administrativu. Takže když tam já nebudu, tak to prostě teďko nebudu zvládat a tak, takže jsem se strašně bála, že to neproběhne vlastně vůbec dobře, jako ten můj odchod. A nakonec to bylo úplně skvělý. Bylo na tom nádherný to, že vlastně jsem dostala takový pochopení, který já jsem ani nedoufala. Vlastně jsme se shodli na tom, což je i myšlenka, kterou chci, aby mělo tohle video, je, že každý člověk má předpoklady k něčemu jinému. Každý je dobrý v něčem jiném. Každý má své plusy a své mínusy. A je úplně bezvadný, když se člověk najde v tom, co dělá dobře a co ho baví a zároveň se v tom chce posouvat. A je to takový to, že když to děláte, tak úplně jako máte pocit skoro až euforie. Jako nechci říkat, že práce by vám měla dávat vždycky euforii, protože 80% práce je prostě jako práce, která není zase tak zajímavá. Ale když se na to pak podíváte z dálky, tak si musíte říct, jo, jako jsem pyšná na to, že tohle co dělám, dává mi to smysl, jsem šťastná za to, že jsem součástí toho řetězce. A to já jsem přestávala pak mít a ta moje šéfová to i vycítila. Já jsem teda jako tak nějak plnila jsem ty úkoly, co mi byly poslaný, ale bylo vidět, že už jsem taková jako nepřítomná, že jako ty hovory prostě byly takový těžší. Odpovídala jsem na SMSky prostě po několika hodinách nebo i druhý den. Zkrátka už to bylo vidět, že tak jako odplouvám pomalu. Takže nakonec mi při tom našem, jak se řekne, já furt chci říkat pohovor, ale to je opak, jako odhovor. My jsme se právě na tomhle jsem strašně shodli, že každý člověk má to svoje místo. Teď zase naopak, když to převrátím, je strašný, když je člověk když má člověk potenciál. A já věřím tomu, že každý člověk má nějaký potenciál, ale někdo ho má prostě hloubší než ostatní. A nejhorší je, když jste na pozici, která vám absolutně nesedí a děláte to jenom pro peníze, tak nějak jako nevidíte ten hlubší smysl v tom. Pardon, já jsem teď byla nucená trošku změnit úhel, protože se mi vybil foťák, takže jsem se musela dát na nabíječku. Takže naopak člověk, který nevidí smysl v tom, co dělá, a já vím, že mám teda moje zkušenost je jenom brigáda, jo? Nevím, jestli jsem to říkala, ale chápu, že je úplně něco jiného, když jste zaměstnanec na hlavní pracovní poměr a vlastně nemáte takovou tu studentskou volnost, kterou já ještě mám a já si ji uvědomuji a vážím. Ale přesto si myslím, že nějaký prvky z toho videa jsou aplikovatelné na všechno, protože to je věc, se kterou se potýká hodně lidí a já to vím, vidím to i mezi lidma z mýho věku, který už pracují a upíchli se už v nějaký práci. Taky prostě napadají věci, jako je tohle to, co chci dělat, to, na co se skutečně hodím. Využívám tady svůj potenciál, nebo můj potenciál je mi ještě skrytý. A pro mě to taky bylo těžký, protože vlastně ta moje práce, kde jsem byla. Zase jsem se bála, že se dostanu do situace, že si budu muset zase hledat práci a jak to budu řešit. Zase nějaký přijímací proces, který je psychicky náročný. Ale přesto jsem si řekla, že radši
budu teďkom zase svobodná a vyhledávat různé příležitosti, než dělat práci, která mám pocit, že není pro mě. A jsem ráda, že jsem si to uvědomila takhle brzo, protože nebo bych se naopak mohla taky snažit bojovat s těma negativníma mýma zkušenostma, snažit se je přebít, což si myslím, že jde, že to, že jsem si řekla, že práce asistentky není pro mě, tak to neznamená, že bych ji nemohla dělat, jako šlo by to, mohla bych ji dělat určitě i full time, kdybych přitom nestudovala, ale myslím si, že bych se strašně sebe zapírala. A to je právě ono, jakože práce vás kolikrát nutí k sebezapření a není nic hezčího, než když si najdete práci, která naopak rozvíjí vás jako osobnost. A teď se teda navrátíme zpátky jako do toho storylineu, tak jsme si teda tohleto řekli, že vlastně ona taky cítila, že nechci říct, že jsem byla dobrá, jo, protože jako sebechvála, ale jako co bylo potřeba, to jsem udělala. Někdy jako mi to tak jako zabralo díl času, než by bylo přáno, ale zkrátka jako dělala jsem svoji práci. No a nakonec, což jsem teda jako vůbec nečekala, já už jsem dřív pro tuhletu společnost vlastně dělala nějaký marketingové věci. Jenom jako návrh, protože se jako můj tým chce rozvíjet i po téhle stránce, ale je to úplně v začátcích a já jsem právě říkala, že mě baví design, baví mě kreativní práce, prezentace a tak, tak mi bylo nabídnuto, jestli nechci jako něco udělat. Tak jsem to udělala a to už taky jako třeba čtvrt rok zpátky, takže jsem si tak nějak řekla jako nic, jako končím tady s touhle prací, na ten marketing kašlu. No a vlastně se stalo to na tom našem setkání, na tom našem odpohovoru, že mi bylo nabídnuto, jestli nechci takhle jako na part-time opustit práci asistentky a dělat vlastně jenom ten marketing, jenom tu kreativitu. A já jsem prostě co? Takže já vlastně dávám výpověď, ale místo toho jste mě jako povýšili. Takže jsme se dohodli, že já teďkom si teda vezmu prostě volno, jakože podepíšeme výpověď, zkrátka ten můj poměr tady končí pracovní a od léta se pak domluvíme, jak to bude dál vlastně ohledně toho marketingu a tak. Takže poselství tohohle z toho videa, když se někde necítíte, tak to řekněte. Takový to mluviti stříbro, mlčiti zlato je sice někdy jo, ale na druhou stranu, když promluvíte jako ze srdce, co si fakt myslíte, nejenom jako nějaký planý keci, to je jako mlčiti zlato, no, ale když fakt řeknete, co si myslíte a říkáte to těm správným lidem, který vás poslouchají, tak vás to může dovíst úplně jako k nečekaným výsledkům. Protože fakt já jsem se bála, že se pohádáme jako s tou mojí šéfovou. Že to bude fakt jako strašný rozhovor, že to bude přemlouvání, spoustu emocí, ale ve finále to bylo jenom, bylo to spoustu emocí, ale jenom krásných, protože jsme si navzájem řekli, kdo kam patří. Pokud jste v práci, která vás nenaplňuje, tak se nebojte ozvat. Buď dostanete pochopení, a nebo jestli ho nedostanete, tak si myslím, že to je takový ten majáček, takový ten red flag. Těch prací je spousta, ačkoliv jako nemáme teď nejlehčí čas, tak pořád se hledají lidi, pořád budou firmy, které budou potřebovat zaměstnance. A zvlášť pokud jste mladý, pokud jste v mém věku, tak se nebojte zkoušet, pokud jste nastoupili do nějaký brigády a nevím, šéf je prostě strašný, tak nemusíte tam být. I když je to malý tým, kde vlastně to je pomalu jako rozchod, já jsem to vnímala jako rozchod, mluvte o tom, mluvte o problémech, mluvte i sami se sebou o problémech. Je taky potřeba si sednout sám se sebou a říct si, co teda chci, co mi vyhovuje, co vyhledávám, v čem jsem dobrá, v čem ne. To je taky když tak docela častá otázka u pohovoru, jakože vaše silné a slabé stránky, čím nám přispějete, co se tady chcete naučit. Takže tak, to je off topic trošku, přijímací uřízení. No. A to je všechno k tomuhle z tomu videu asi. Pokud máte třeba nějakou takovou zkušenost s prací, kdy šéf byl idiot, nebo naopak děláte práci, která vás baví, tak mi to můžete napsat do komentářů, anebo na Instagram, nebo kdekoliv. A tak, mějte se krásně a uvidíme se zase v příštím videu.